Krásný den, nebo večer, nebo noc. Podle toho, kdy posloucháte ASMR. Já jsem ASMR Tomáš a moc vás zdravím. Všechny po delší době. Musím říct, že už jsem se těšil na natáčení. Ono je to vždycky tak, že sbírám energii, sbírám nápad. Ten potom několik týdnů třeba i nosím v hlavě a potom během hodinky zrealizuju video, ale na to musí být inspirace, musí na to být vhodná chvíle, vhodná atmosféra a tak na tu tvůrčí práci. A už jsem se moc těšil na to. Já se vždycky těším na natáčení pro vás. A takže hezky se usaďte, uložte, dejte si sluchátka, nejlépe, a pěkně se nechte pohltit. ASMR je úžasná věc, já ji mám strašně rád a používám ji jako takovou, řekněme, třešničku na dortu těsně před spaním. A teda chraň Bůh ne sebe, ale poslouchám svoje oblíbené tvůrce. A to mě naplňuje radostí a hlavně pocity, které mi srovnaly spánek a které mi pomáhají raz, dva usnout. O čem si dneska budeme povídat, nebo spíš lépe řečeno, o čem bude dnešní ASMR video. Nejdřív to měl být normální minibar ve vlaku, protože já mám minibar hrozně rád. Velmi často jezdím vlakem a velmi často ho využívám, protože miluju ten rituál, kdy prostě sedíte ve vlaku a pijete kafičko nebo čaj, z nápoje se kouří a se dívám na ubíhající krajinu a sedím nejlépe ve starým klasickým retro vagónu, i když už jich dneska poměrně ubývá, tak o to víc si vážím toho, že jak si jedou. A je to krásný rituál, je to strašně příjemný, můžu tam svačit, můžu tam snídat a tak. A je to bezvadný. No a krom toho taky jeden můj kamarád dělá na minibaru. Musím říct, že obdivuju zvlášť to ranní vstávání, to bych vůbec nedokázal na ty ranní vlakové spoje, ale oni prostě musí, takže chápu, ale já toho nejsem schopen absolutně vůbec, ani si to představit nemůžu. A takže zdravím všechny minibary. A mně se to prostě líbí, mě to baví a to jsem se rozhodl, protože mám strašně rád kouzelnický svět Harryho Pottera. Tak proč to všechno nespojit? Proč ne? V rámci fantazie, potažmo ASMR, je dovoleno skoro všechno. Takže myslím si, že fantazie se meze nekladou a tak jsem se rozhodl, že to všechno jakoby spojím dohromady. Vlak Harryho Pottera. No a co mi z toho vyšlo? No přece minibar v Pradavickém expresu ve vlaku, který odjíždí z nádraží King's Cross. Kdo jste četl knížky, znáte filmy, tak to jistě víte, že vždycky na začátku všichni kouzelníci jedou do Pradavic samozřejmě vlakem, tedy z nádraží King's Cross z nástupiště 9 a 3 čtvrtě. Jak se tam dostanete na to nástupiště? Musíte projít zdí. No ale to se obyčejným lidem, tedy modlům, nemůže stát, nemůže povést. Proto musíte být kouzelnickými učni, žáky, kteří to dokážou a kteří projdou zdí. A objeví se před nimi nádherný, starý, parní vl-
Pardubický Express. Takže já vám teďko nabídnu roleplay, ve které to všechno vypukne a ve které vám něco povím o tom, jak to tam chodí a jak to tam vypadá a co si tam můžete dát. Takže ponořme se do světa fantazie a já už moc povídám, takže pojďme na to. Ale krásný dobrý den. Dobrý den přeju. Ano. Dobrý den. Tak já vás tady zdravím v našem Pardubickém expresu. To je, jak jistě víte, krásný vlak, který vás odveze přímo do Pardubic. No, tak přímo do Pardubic ne, tedy na nádraží. A odsud vás vezme pan Hagrid. A no, přímo do Pardubického hradu. Tak, já jsem tady po celou dobu jízdy k dispozici s naším minibarem. Ano. Takže budu k dispozici po celou jízdu, pokud byste něco ode mě chtěli sladkého, více nejlezu, tak mi určitě řekněte a přeju vám spokojenou jízdu, plno nevšedních zážitků. Krásnou krajinu tady máme. A já tady mám napsaný seznam všeho, co nabízíme. Vás je tady hodně, koukám, v kupé je plno kouzelní. Můžu se zeptat, jaký studujete ročník, já jsem zvědavý. Aha, jo, no tak to už, to nejste úplně nováčci, tak to už víte. A co s o profesorech z Pardubic, že? A z jaké jste koleje? Jestli se můžu zeptat. Tak to jo. No, já jsem právě taky studoval v Pardubicích. Ale je pravda, že jsem ten prospěch neměl úplně nejlepší. Já jsem pokulával v obraně proti černé magii a to byl ještě profesor Lupín tak hodný, že mi dal dvojku, protože jinak bych asi proletěl skoro, dá se činit. Ale tak tím se nerad lupím. Takže, no, je to tak. To mi moc nešlo. Já jsem... Prosím. To nestojí za řeč. A tak já to řeknu. Já jsem totiž... tam... Špatně jsem proměnil bubáka ve skříni. No, profesor mi říkal, že to mám udělat... kouzelným slovíčkem ridiculus. To já vím. Já jsem... říct ridiculus, nemůže. Bubák vyletěl ven a povalil mě na zem a celý se to tak nějak smrtlo, všichni se mi smáli a no. Ale profesor Lupin byl vynikající, musím říct, že mi vůbec nějak nezhoršil prospěch. Tak potom se to začalo nějak narazit. Ale co jsem odešel z Pradavic, tak jsem tady a dělám tady v Pardubickém expresu minibar. No, občas jsem i strojvůdce, takže to tady velmi dobře znám, tu krajinu. Jaké jsou tady zvyky a tak dále. Kolik se tady projde kouzelníků. Začátku školy. To je všechno. No, takže tak. Já vám teď musím říct samozřejmě, co je na našem seznamu dobrod, které tady můžete v Pardubickém expresu dostat. Pokud se mnoha jedete poprvé, což asi ne, tak to určitě znáte, tak já to radši ještě zopakuju. Já tady mám seznam, takže já vám to řeknu, ale je
si ještě pamatuju. Lukus. Tak, dobrý, už na to vidím. Tam máme tady prtíkový fazulky, 1000x jinak. To můžete dostat různé. K tomu i různé figurky. Třeba profesora Brumbála. Já už mám 6x. Už nuda. Pak tady máme čokoládové žabky různých příchutí. Ale upozorňuji, že to nejsou vždy dobré příchutě, nebo řekněme příchutě, které jsou jaksi po vašem apetitu. No. No, říkal mi pan, ten zrzavý pan Ron Weasley, přátel, no, že jeho kamarád říkal, že našel žabku, která chutnala jako suchý snus, ale nevím, co je to. No, tak, ale to snad ne, tak snad dostanete dobrou. A pak máme dýňové taštičky. Ano. Pak máme kotlíkáče. Pak máme šumivé práskací bombóny. Ty teda práskají hodně. No. Pak máme likořicové tyčinky. Musím říct, že ty mi moc chutnají. Tak. Zvlášť, si k tomu dáte nějaký zajímavý lek tvar, ovšem pokud já vám ho dobře připravím, to úplně jistota. No. Protože já jsem na lek tvarech trošku tak jako kulám. No. No a postelky na zuby taky. No. Takže ty jsou taky dobrý, ty vám vyčistí zuby. Zároveň. To myslím, že je praktická záležitost. A máme tady i explodující bombóny. Tam teda pozor, protože ty vybouchnou, když je sníte. A vy můžete vybouchnout s ním. Takže nedoporučuji úplně. Ale jako jsou dobrý. Ale jenom jedno. Tak záleží na na který narazíte, že samozřejmě. Tak vidíme, jak vám to bude chutnat, tak co pak si dáte. Ano. Ježiš, já se omlouvám, já jsem vám zapomněl říct máslový ležák, to mám samozřejmě. Ano, budete chtít. Tak, to se nedivím, to je přece základ. Já mám tady své hrnečky, takže poprosím vrátit. Je to vynikající věc, já tady dám stůl. Je to vynikající věc, má slovo ležák, ale pozor na ty hrnečky, jo, jsou velice, velice cenné. Musím říct, že z jednoho ještě má profesorka Trelawneyová. To neznáte? Paní profesorka Trelawneyová. Ta ještě láská u mé sedli. A panu Potrovi se tam objevil nějaký černý pes. Tak se zarazil docela. Tak, a vy chcete taky? O, tak vidíte, dneska jde, musím říct, máslový ležák opravdu na odbyt. Já tady mám takový větší hrneček. Tak prosím. No, tak přece nebudete troška říct. Co ještě byste si dali? A jaké? Můžu se zeptat, jaký umíte kouzla už? Já jsem tak zvědavý. Já potom budu muset brzo jít, aby mě nescháněl. Mám vedoucí, ale tak můžu se zřejmě tady chvilku zastavit. Já si rád povídám. Takže určitě mi to řekněte. No, jaký kouzla?
jestli se můžu zeptat. Aha, zajímavé. Jo, chcete? Ano, chcete explodující bombony? Dobře. Tak, tady máme explodující bombony, ale pozor. Velký pozor. Samozřejmě jako nějak se všichni musí, takže no,
Jo, myslíte, mám si vzít práskací, ne, explodující bonbon? No tak uvidíme, no, tak já nevím, tak já teda. A tak vy jste si je koupili, takže. Tak si vemte do pusy. Snad bude v pořádku. Jo, dobrý, jste v pořádku. Tak já si ho taky vezmu, že jo, tak jako mě to vůbec nevadí, no. Tak snad to bude v pořádku. Ježišmarja, to jsem se lek. Už zase. Na nic, mějte se hezky. A přeju krásný start do pradavického školního roku.